Takže zdar lidi, já vítám u nového videa z Farming Simulator 17. U 15. dílu mám pocit ze série 5. z Czech Valley Bit Sofy. A zapnu si samé stopky, už mi tady naskakuje budík zítra na praxi. Na 5. hodinu ranní, což teda je docela zabijácký, ale každý stává do školy nebo do práce, že jo, to si nevybereme. Jak už to vidíte na svých obrazovkách, dnešní souprava teda je 72, 11 kazitor a balička teda ze hry. Ano, mám tady modovanou, ale ta mi nevyhovovala, můžu vám ukázat i jaká to je. Je to tady ta MC Hale, moc mi nevyhovovala, takže vybral jsem i kvůli barevnému sladění do soupravy tady tu červenou originální od Ursusu. Já myslím, že není čas a vlastně ani chuť to okycávat. Ten start nějak, já se ještě napiju, než vyjedeme. Zkoušel jsem si cvičně, jestli to všechno faká, tam mám udělat 3 balíky. Takže už jsem 3 balíky udělal a jdeme na to. Jinak tenhle Zetor to dává tu balíčku v pohodě. Nějaký Zetor, psali jste, že chcete Zetora, jako většinou. Byli tam jako, že chcete nějakého John Deera, ale říkám, vezmu Zetora, tak já zase couvnu, jenom ať to, co takhle půjde, tak prostě couvnu a hodím si to k sobě, ať tady nemám pak velký přejezd, víte co. Napadlo mi, že bych si všechny ty balíky svážil k sobě, ale to jako, asi ne nakonec, takže to uděláme prostě takhle, mačneme Zetko, vyklopíme to, jinak tady prostě víte, jak to krásně. Tady ta práce mě docela baví, jako fakt docela, je to taková dlouhá práce, jakože zdlouhavá, ale fakt mě docela baví tahle práce. Taková klidná, pohodová, tu jsem se najel moc, ty vole. Zabere to v pohodě? Jo, úplně v pohodě. Otevřu si okno. To vypadá víc stylově, jak na to vidíme. Vypadá to prostě líp. Nevím, jestli budeme žít z kabiny nebo zvenku, ono je to tak nějak jedno. Ale vlastně dnešek je vlastně neděle a dneska jsem natáčel i video 14. díl, takže teď máme nějakých za 11 minut nebo kolik, jo, 11-12 minut, půl desátý večer a říkám, mám chuť si zahrát ještě traktory, mám chuť foliovat neboli balit, říkám, jdu to natočit prostě, ať mám na zítra pro vás další video. Doufám, že jste rádi, že zítra máte další video. Vlastně, chci to dneska. Řeknu vám, jak to bude. Teďko to dotočím. Dám to renderovat. Vyrendruju to. A přes noc to nechám uploadnout. Takže už se to jakoby uploadne přes noc a v noci už tam bude nový video. Nebo to nechám přes noc jenom uploadnout. A, nebo jakoby nahrát. A ráno ho jakoby vydáváš vstanu. To ještě uvidím. Protože já počítač nechávám zaplý přes noc, koukám na filmy a na videa. Takže uvidím, jak to udělám. Doufám, že teda mě dobře vidět, jako mám rozsvícený vlastně tady vlevo rooster a ještě tady u počítače lampičku. Tamhle ty, ne diody. Bodovky jsem nechtěl rozsvícovat, protože to pak máte úplně vypálený žár od tý jedný. Takže říkám, nechám to takhle a snad to bude v pořádku. Takže doufám, že jo. Jinak by mě to docela zamrzelo, i když jako webka není hlavní důvod tohohle videa, hlavní důvod a hlavní princip tohohle videa je samozřejmě hra. A to tam vidíte tak jako tak. A zvuk samozřejmě ještě. Jinak jsem rád, furt říkám jinak, já vím jo, nehejtěte mi se to v komentářích, ale prostě je to takový dobrý slovíčko. Prostě koukal jsem na lajky, dislajky v mým videím, je to dejme tomu třeba 30 lajků a 5 dislajků, což je dobrý. Ale je to zase u jakýho, jak u jakýho videa, jo? Prostě u někoho je víc, u nějakého je méně. Ale sklínutí je tak 300-400, což jako na to, že jsem teď zase byl neaktivní a teď jsem to zase trošku zase rozjel nějaký čas. Je trošku smutný, že jsem to rozjel teď, když už prostě jakoby nebudu mít tolik času, ale lepší snažit se ještě teď a pak vydávat o prázdninách méně videí, než prostě. Nebo o prázdninách. O prázdninách budu vydávat asi stejné videa, protože budu dělat od rána. Teď akorát budu jezdit po škole, takže jakoby vyměním hraní na počítači prostě za práci, no. Takže to se moc stíhat asi nebude, ale uvidíme. Třeba nějaký krátký videa, jenom jako nějaký úryvky gameplay. Možná ty vlogy z práce budu točit. Kamoš má outdoorovou kameru SIčko, že jo, takže
jestli je kam 4000, myslím, že má. Takže mi prej půjčí, můžu něco natočit z práce, nějaký vlog. Takže jako videa snad budou a doufám, že se můj kanál i tady tím vlastně směrem, když to budu ubírat i těma vlogama, tomu se taky dostanu k těm vlogům, takže to bude prostě nahoru. Teď k těm vlogům. Ptal jsem se vlastně u toho 14. dílu, jestli byste ty vlogy chtěli. Lidi psali právě, že vlogy jo, ale že z práce. Takže buď třeba co dělám na zahradě nebo takhle. Já jsem spíš měl teda na mysli jakoby klasický vlogy, že když jsme byli třeba venku nebo tak, prostě pokec. Což myslím, že vám nakonec taky nevadilo, že byste ty vlogy na to rádi koukali snad. Ale z té práce se pokusím něco natočit. Samozřejmě budu to točit tak, aby mi to nějak jakoby nezamezovalo v práci. A prostě až bude čas. Když budu mít třeba svačinu, tak vám můžu natočit nějaký rychlý info. Mám data teďkon, teď to můžu hodit rovnou na YouTube, nesestříhaný, prostě bum bum bum. Vyjdu to i video, můžete se na to kouknout, co se mnou je, jak žiju. Říkám ještě už asi po třetí v nějakém videu jsem to říkal určitě. V popisku máte moji Facebook stránku jako fanpage a ještě Instagram. Na Instagram teďkon jsem jako házel zase pár fotek. Takže jako zajímá zemědělství a celkově, co já tam budu dávat, což jsou právě třeba nějaký jako kamiony tam dávám focený, zemědělský fotky, potom nějaký fotky ze života, teď jsem tam dával třeba fotku řidičáku. Prostě, když mě budete sledovat, tak budete informovaný o tom, co se se mnou děje a tak. Prostě, ty, co mě se donitlačí, už viděli, že mám řidičák dřív, než jsem to řekl ve videu. A tak. Takže bereme další balík. Jako, máme 6 minut, moc jsme toho neudělali, prostě. Balíku je tu ještě hafec, ale to mi nevadí, protože to dodělám když tak potom za kamerou samozřejmě. Jelikož jsem dneska moc spát nechce, vypil jsem dva energetiáky, měl jsem 2,5 litrový tajgry, takže moc se mi spát nechce, tudíž je možnost, že budu točit dneska ještě třetí video za tenhle den. Že tady to vyrendru a začnu uploadovat, plus natočím další. Jo, je to možný, fakt říkám, spát se mi nechce a vlastně samozřejmě podle situace teda, kdyby jsem tohleto nestihl dofoliovat, tak v dalším díle by se ještě jednou foliovalo. Případně bych změnil ještě když tak traktor, jakoby že by jsem vzal jiný traktor, aby to nebylo furt, jakoby, aby to video nebylo dvakrát stejným traktorem. Prostě dal bych za to třeba nějakého New Hollanda, jo, nebo před to spíš nějakého New Hollanda. Ale uvidím. Zase 3 videa za jeden den už je docela dost, když děláte takhle, když děláte nějaký krátký vlogy, tak furt máte o čem mluvit. Ale za prvý, když takhle točíte, jakoby 3 videa, tak jasně, komentujete tu hru, ale já chci v té hře, aby jsme prostě probírali třeba něco reálného. Jako vám tady říkám třeba, jako, jak to bude s tou mojí prací, jak to bude s tím kanálem a tak. Tudíž se nám teda zase třeba, jestli se mi nebude chtít točit, tak si dám zase třeba na den pauzu a třeba se za ten den něco stane, jo, bude zase něco nového o čem kecat a můžu. Potom teda asi až bude zase delší pauza, tak můžete, z toho můžete pak očekávat, že už pracuji a není čas tolik. Ale já vám to potom v nějakém let's play, který budu točit třeba o víkendu, když bude čas, tak vám to všechno potom vysvětlím a objasním, ať víte, co se mnou děje. Jinak docela se blížíme k 2000 odběratelům, jsem prostě rád uši. Moc bych byl vděčný, kdybychom to zvládli 2000 odběratelů prostě do začátku prázdnin. Bylo by to úplně pecka top, ale nevím, jak se to vyjde. Teď tam bylo kolik 920 odběratelů, 930, teď jsem úplně jistý, jo, ale prostě bylo to nějaké takové číslo. Prostě 70 lidí, jako je to dost, ale když už máte prostě 1900, tak už je to takový jako menší částka. Mohli byste to dát, prostě šiřte, sdílejte ten kanál, ať prostě se k té částce dopracujeme. A pak by se teoreticky mohlo dát nějaký ten vlog z práce, jakoby speciál za 2000 odběratelů. To by mohl, myslím, že to je taková, že dobrá nabídka. Za 2000 odběratelů vlog z práce. To by, myslím, že by to mohlo jako klapnout, ne? Ale ono jako tyhle práce jako, je to pomalejš, ale furt jako docela rychle. Co světla? Svítí, stěna český rej. Nevím, jestli stěla český rej, tady to nejde asi zapnout, myslím, cčko. Ne, tady stěla či zapnout nejdou. Nevadí. Jo, ještě balí, já už jsem to chtěl vyhodit, ale ono to ještě balí. Zetka. Tady říkám, tady ta 72 nemá absolutní problém prostě, jo.
Ale protože kámoš, ty, jak jsem říkal v minulém videu, ty vlastně balí balič s baličkou a mají zatím, nebo předtím, prostě 69 11. Hrá to v pohodě, tohle 72, takže by to mělo dávat ještě líp. Jo, to jsem vlastně dobrý sám. Ale nejdřív myslel, že u týmu odovaný, jakoby když to na sebe vezme, tak musí si dát třeba Bčko, aby se začal balit, ale to se má automaticky a pak to má vyklápíte jakože Zetkem, jako má je u týhle ze hry. Konec konců to ale ze hry není zase tak špatná. Za ten Z to rupé ideál. Tam ta MC Hell byla taková trošku větší, ale nevím, tam to bylo nějak jako blbě se na to nabírali ty balíky prostě. Ale v reálu jsou samozřejmě jako, že jo, reál a farming je úplně něco jiného, to se nemůže srovnávat. Tak, obě zase takhle jako souvrať, že jo, ty balíky, co jsou na souvrať. A pak budeme jezdit prostě, co uvidíme. Nejdřív se jako napadlo mě vzít nebo tahat tuhle balíčku se 120 jíčkou, co mám na živočišní. Ale říkám, že zase takový moc, jako za prvý před s tím úplně takhle, jakože jsem moc nechtěl s ním přejiždět a říkám jako na tuhle práci se mi ta 120 tak nelíbí, jakože že já bych ji tam za to nedal, za tohle. Ale říkám, ta 72, to je dobrý traktor, ten si možná necháme jako na statku nebo tady na bioplynce jen tak jako do rezervy na nějaký takovýhle práce. A v dalším díle, co teda budeme dělat, budeme svážet tyhle balíky ke kravám asi. Uvidíme, musíme na nějaký místo, já přesně nevím, kam to dám, musím to ještě jako vyčekovat. Kam to dáme. A potom, to nevím, jestli nám zabere celý díl. Když tak potom v tom díle ještě jakoby takhle, abychom ho doplnili, ten, až budeme dělat ten odvoz, tak abychom ten díl když tak doplnili na těch 20 minut třeba, dejme tomu, aby to mělo nejméně 20 minut. A já mám takový milníky, nejméně 20 minut, nejvíc 40 minut. A abychom tak doplnili, tak bychom ještě tak nakrmili krávy, ještě vyčistili krávy a takhle prostě udělali bychom s tou živočišnou. A v dalším díle bychom buď diskovali, mám tady jedno pole, co potřebuji zdiskovat, a, nebo možná pohnojit ještě, to možná není pohnojení, tak můžeme na pohnojit a zdiskovat. A fuj, teď mě šípla vosa, nebo včela, teď nevím, a strašně takový si. Takže to bychom udělali. A pak teda, ještě tady máme scénář, že ty budeme vozit na jámu. Trávu si tam jakoby uděláme, že jo, na krmení. Takže takhle. To by byly nějaký dva, tři následující díly, jakoby co se bude dělat. Jo, tohle není na souvratí, ale vezmeme ho stejně. Vezmeme ho i takhle z boku. Vezme, on si to přebere, ta balička. To je šikovná balička. Jinak, kdybyste se jako všimli, že se potím tak jako jo, protože já mám prostě pokoj pod, jako v podkroví a mám zde sádro kartony. A kdo se víc vyzná, tak sádro kartony zateplují. A když na to celý den paří prostě sluníčko, které je permanentně třeba 25 až 30 stupňů, prostě takhle to nějak jde. Ještě mi tady topí počítač, do toho teď mám dosvícený živého světla. Mám v oknu jenom na ventilačku, abyste neslyšeli jako auta, co mi tady jezdí, psy a takhle. Takže se když tak nedivte, že mám třeba vodosilný čelo, jo. Prostě to jsou polní podmínky pro natáčení tady to, takže tak. Jako dost balíku z toho je, ono to bylo kolik, tři vleky? Tři, čtyři, no tři asi. Dva, tři. Čtyři už takový moc, si myslím, že z toho nebudou. Potom vlastně budeme muset koupit tohle. Tohleto nebo tohleto. Jsem drtič na to. Asi. Nebo to můžu dát asi mají do krmáku, že jo. To je jenom na slámu tohle. I když možná na tohle taky. Protože tohle to děláme teď my, že jo, s tím. Takže asi jo, zkusíme to koupit do tohle, budeme to jim to jakoby házet takhle. Jestli to půjde, nevím, ale musíme experimentovat. Sice nevím, na co u týhle těžký balíku od toho MC Hill, protože 100 koní, když to tahají lidi se 70 právě, tak nejsem si jistý. Já můžu vlastně, když to balí, co? Jakoby, mělo by se stát, že jo, protože se drží plyn, ale je to hra lidi, tak si přejdeme rovnou k dalšímu balíku. Aspoň takhle. A necháme ho tady na kopci. Lidi, točíme 15 minut. A prostě neudělali jsme skoro nic. A hlavně mi přijde, že teď, jak jsem jakoby vykecávací, my byli teď venku, prostě já jsem od nějakých 5 hodin venku, přišel jsem domů v půl devátý. To možná víc, 9 jsem možná přišel, to bylo tak v 9.
tak prostě, nevím, mám trošku kytací náladu. U nás jakoby teď strašně hřmělo, prostě plesky, úplně to prosvítilo celý pokoj, mi úplně kámo, Armagedon jak prase. Takže říkám, jdu to rychle natočit, než vypadne elektrika nebo jo, internet, je natočit můžu bez internetu. A zase to nemůžu potom vydávat. Jinak prostě já úplně fakt doufám, že ti dva se dáme a že se vám tady ty videa líbí a že jste rádi, že tady ta série se zase rozjela. Já bych se snažil se do toho teď zakombinovat i ty starší traktory, aby si i jakoby milovníci starších traktorů na to přišli na svý mém videu. Ale samozřejmě tohleto je série hlavně o nové technice. Ale na starou techniku a na bezúdržbový traktory v vozovkách se nesmí zapomínat. Proto je používám takový, na takovýhle ty lehčí práce. A z tu 160 bych ještě na něco použil. Z toho se mi docela dobře jezdilo. Takže nevím. Možná to diskování, nějaký malý disker za to koupit a zkusit si udělat něco takového. Nebo 121, to jsme vlastně v téhle sérii ještě neměli, kromě živočišní. Nějakou polní práci jsme ji neměli, 121. Jsme mohli taky vzít. U nás normálně jezdí s takovým 3-metrovým diskerem. 121 je úplně v pohodě. Dává to úplně na pohodu. Jsou okolo zničení jezdí jeden, jako týpek, co bydlí ode mě 30 metrů, 50 metrů. Takže, dobrý. Bytovce tam bydlí u nás. Tak jo, takhle nebudu nechávat, to si popojedu. Ho dáme takhle pěkně do toho růžku. Asi takhle. A jako souprava je to fakt pěkná, líbí se mi to. Možná bychom mohli udělat tohle. A uděláme si takhle print screen fotku a hodíme ji potom, teď po natáčení tohle videa ji hodím do skupiny. Takže můžete se potom kouknout, až vydám tohle video, což bude zítra, tak se můžete kouknout do téhle do skupiny mojí na Facebooku, na fanpage a lajknout tuhle fotku, jakože jste viděli tuhle moje video a můžete to napsat do komentáře jako přišel jsem z videa, nebo viděl jsem tvoje video, prostě něco takového. Tak, tady to uvnu, protože pak vezmeme rovno tamhle. Takhle ke kraji. Šestnáct minut 17, ty kráso, to letí, hoši. To letí jak prase. Já kdybyste se ptali, tak tady piju vodu se šťávou. Dneska nic zajímavého. Říkám, tak jsem si vypil venku. Jednou jsem měl dopoledne, jednou jsem měl teďko, než jsem přišel domů. Říkám, takže dneska jsem docela takový high play a prostě zase se to pomalu jakoby rozjíždí ten YouTube a prostě strašně to teď baví to natáčení zase. Já mám dny, kdy mě to prostě nebaví, prostě jako na to video, tyhle já se nechce, radši se zahrnout za kvěno, ale teď prostě to zase jet jako prase. Možná prostě a tady to se musí využít, dokud ještě mám volno a nejsem v práci. Pepecko. Ale na ty vlogy se taky docela těším, až budu s vámi, jakoby, abych vám, až vám budu natáčet. A možná teď slyšíte, že mám trošku jiný hlas. Nevím, proč asi jak už dlouho mluvím, takže prostě mám velký plány docela s tímhle kanálem. Chci vám natočit ještě video, už jsem to měl taky v plánu, už jsem to měl dokonce jednou natočený, ale nelíbilo se mi, jak to bylo natočený. Mám v plánu vám natočit jakoby ukázku mých krabicových her, co mám. Prostě nevím, jak to udělám, se s písničkou nebo do toho budu mluvit, to uvidím, ale prostě ukázku mám, dejme tomu 20 těch krabicovek, tak ukázat vám všechny, co mám. Že abyste jako opravdu věděli, že si hry kupuju nějaký, mám ještě na Steamu, na Originu, na Uplay. Ale já když můžu, tak si sháním krabicovky. A potom teda hodinkoliv budu mít peněz z brigády, ale chtěl bych teda narvat ten upgrade do toho kompu a zahrát se i nový hry, jako je Battlefield 5, co vyjde, to nový Call of Duty, co vyšlo teď, to z druhé světové a takovýhle hry. A případně to i natáčet. Prostě jakoby já bych to natáčel, i když by to nemělo moc shlédnutí. Mafie jednička v začátku taky neměla shlédnutí, ale postupně se to zvedalo a prostě jsem rád, že mám celou odehranou Mafii jedničku na svém kanále. Mám tam tu dvojku, plánuji dotočit, ale teďkom prostě mě zase vzal ten farming a euro tak už zase trošku opad a začal farming. Takže Mafie bude, až prostě bude chuť. Ale jednou se dotočí. Akorát to je takový rozkouskovaný, no, že to není jakoby, že to nevychází za sebou prostě. Někdo mi píše, jo, kámošovi jsem psal, hoši, nebo i dámy, jestli jste tady, prostě kámošovi jsem psal ve 12
odpoledne a on mi odepíše na to, jestli je doma, ve 3 na 10 večer. Čau, people! Když se na to koukáš. Takže ty tam ještě ten jeden osamocený balí, to se ani zapomenu. A už udělám tady ty a pak se pro toho jednoho vrátím. Lidi to možná, protáhneme tohle video díl a doděláme to, protože pro mě to bude lepší, když to uděláme v tomhle videu, protože pak už můžu mít rovnou svážit a mám to připravit zase na video. Tak bych to musel dodělat za kamerou. Takže možná, já nevím, jak to vyjde tady jakoby ty balíky, jak to dlouho budou trvat, ale možná tady to video bude krapet delší. No co si myslím, že vy jste asi rádi, protože pak třeba nevyjde video den a je to delší, takže by se to vykompenzuje, jestli mě chápete prostě. Máme si pohled zase zeměc teďka. Chvilku. Ať se to trošku prostřídá. Já vím, že někdo má rád, když se jezdí zvenku a někdo zeměc, jako každý má rád něco, ono si nevyberete. Tak, jinak proč jsem volil kulatý balíky? Kulatý balíky jsem volil proto, protože se mi s nima líp dělá a líbí se mi to víc. U nás děláme taky tady na statku kulatý, takže prostě mě se líbí kulatý. Ale hranatý mám slámu. No tak si mi takhle, hranatý sláma a seno nebo senáš kulatý prostě, jo, protože senáš máte ve foli, to poznáte. A tráva kulatý, aby to bylo taky odlišné. Prostě, aby každý ten balík jakoby s tou plodinou byl jiný, aby se to dobře poznávalo. Což si myslím, že jakoby je dobře vymyšlený. Že to je dobrý prostě, klasika. Zabal to, kámo. Tady je balíky nevedle, tak ten vezmeme. A pak pojedeme tamhle pro ty tři a budeme to vracet zpátky. Tohleto si myslím, že do nějakých půl hodiny, což je za 8 minut zhruba, to stihneme úplně, ne krásně, ale snad se vejdeme do tohohle. Protože půl hodiny akorát a přes 40 minut se nechci dostat. Myslím, že 40 minut to určitě trvat nebude, to jako, myslím, že bude úplně v sejmu. Zase, když čím díl to video bude trvat, tak jako by lepší pro vás, ale pro mě hůř, protože se to bude díl renderovat. Ale jelikož se půjdu vykoupat, možná se ještě oholím, uvidím. Tady mám takový jemný fousky, ono to nejde moc vidět, protože mi moc nerostou, jo. Ale možná se ještě oholím, abych zabil čas. A tak. Dneska jsem ani neměl večeři, není to prostě nějak chuť na to. Jsem přišel, máme mexický guláš, mamka vařila, říkám, asi jíst nebudu, jo. Tak jsem ještě tak něco v lednice. Tak jsem si vzal akorát ty malý mozzarelky, takový ty kuličky. V tom klímku je tam asi 15, tak jsem takhle u toho, než jsem šel natáčet, tak jsem takhle koukal na video, rychle jsem to do sebe nalupal a šel jsem hned kontočit. Vezmeme ještě tenhle rovnou, když tady kolem něho jeden, tak ho tady nenecháme chudáka jednoho. A my mu nebylo smutno tady mezi těma zabalenýma. A já se jdu napít, protože mám sucho v krku. Musím teda ještě vykoumat, potom za kameru, kam to budeme vozit, aby jsme nějak jako... My to, no vlastně, jeden vlek si musíme přivízt někam ke kravám, aby jsme to měli na dojezd, aby jsme jim tu senáš mohli dát. Ale zbytek můžeme dát někam jakoby k poli třeba a potom si postupně dovážet prostě. Koupit třeba menší vlek, ne ten velký tří osák, který budu kupovat já na to svážení, protože to budu tahat první půjdeme se 7R-kem. Nebo s tím John Deerem, co je na živočišný, uvidím. U nás s tím John Deerem, co je na živočišný, ale uvidíme. Takže... Prostě, aby jsme to mohli pak dovážet postupně. Budeme muset v jednom díle, nebo nebudeme muset, ale chci v jednom díle vyvést hnůj od krav někam na hnojiště k poli. Protože tady jsou asi, vím teda asi o dvou hnojištích. O jednom 100% a o druhém myslím, že tam je taky. Aby jsme prostě měli ten hnůj u těch polí, až budeme hnojit, aby jsme neměli takhle velký přejezdy. A to nevím teda, s čím budeme jako vozit. Nabereme ten balík takhle, ať nestrácíme časí. Ono si to pobere. Nepobere, ono to nevezme takhle. To je vychcený. Nikam myslím, že to bude brát takhle. Hoši, tak to jsem nečekal. Tak tohle to mě farming fakt překvapil. Myslel jsem, že to nemají tak udělaný, že když najdete z jaký strany, tak to fakt ta balíčka vezme. Ale oni to mají udělaný docela dobře. Že teda musíte najít aspoň už takhle. Co takhle vezme ho? Jo, to už ho vezme. Trošku na křeho to vezme, ale musíte prostě ne tak, aby to bylo aspoň přibližně rovně. To jsem fakt nečekal, že to má farmy takhle vymyšlený. Jsem čekal, že to bude jakože jedno, že jo, z jaký jako by strany najedete. A to mě fakt příjemně překvapilo tohle. Příjemný zjištění, že tohle to aspoň má farming očekovaný a ošéfený.
Jinak už se těším na 19. 19. 100% budu kupovat, nebo 100%. Jestli to fakt bude úplně stejný jako tohle, tak to nemá smysl, to budu točit 17. Ale jestli to bude aspoň trošku jiný a v něčem vylepšený a za dobrou cenu ty 19 budou, což teda, co jsem viděl, předobjednávky za 600. Předobjednávky za 600 je hodně levný, jo. Třeba Battlefield 5 teďkon stojí předobjednávka 1600, jo. Jako je to tříáčkový titul Battlefield a tohle to je jako, jakože Bčková hra, dejme to, jo. Nemá to tolik, že jo, hráčů a fanoušků. Ale i tak prostě 600 předobjednávka je drahá. Já jsem dával předobjednávku sběratelské edice taky za 16 nebo za 15 z... Ne, z Alzy? Z Alzy nebo z JRCčka. Teď jsem si myslel, jestli Alzy nebo JRCčka. Myslím, že JRCčka. Protože já hry většinou kupuju na JRCčku nebo na Xzone. To jsou takový ty dvě z moje hlavní stránky, ze kterých kupuju hry. A když už tam třeba mají, jako když mají na Alze o stovku levnější hru, tak ji koupím na Alze, že abych ušetřil stovku. A nějak mi to nedělá problém, že to kupuju toho zeleného zmrdě. Protože ten zelený zmrt mi ušetřil kilo. A to se vyplatí, pro to kilo můžu nadal úplně do něčeho jiného. Nemusíš šetřit třeba na nějakou hru další. A tak. Takže v hlavě. Musíš mít v hlavě. Zetka. A jedeme dál. Tady teda co koukám. Doufám, že jako nejsem úplně slepý. A tady teda už by to mělo být všechno. Tady to je takový poslední balík. Co tady je. A už by to mělo být pomalinku všechno. To otočíme rovnou. A pojďme se kouknout tady na kopec. Jestli... Jo, jasný. Takže... Tohle je poslední balík. Tamhle to je poslední balík. Jasný. To jsme stihli ještě do půl hodiny asi. Nebo to bude těsně na 30 minut. To jsem fakt spokojený, lidi. Dneska to vychází dobře. Poslední otáčka. Jasný. Dneska to vychází fakt dobře. Rozloučíme se zase na poli, traktor pak dovezu. Já tu baličku pravděpodobně buď nechám na bioplince, nebo ji prodám. Protože čím víc strout máte, tím je to víc jakože zasekaný, že jo, ta mapa. A já chci, aby to s natáčením jelo dobře, aby to bylo pro vás aspoň koukatelný trošku. Tudíž, kdybychom tu baličku znovu potřebovali, ona to není zase taková finanční jakože náročnost na to. A koupíme ji, až ji zase budeme potřebovat. Takže tak. Takže tak. Jo, to udělám, aby jsem to nebylo zasekaný. Tu 72, nevím, tu možná nechám na bioplince, uvidím. A nebo to nechám celý na bioplince. Možná to nechám celý na bioplince, kdyby se to nějak víc seklo, tak to prodám. Jednou za čas prostě musím ho jakoby udělat takovou údržbu strojů a to, co nepotřebuji, prostě vymazat. Takže jo, lidi, rozloučíme se, jak to stihnout 30 minut. Já vám děkuji, že se koukal na tady ten 15. díl. Doufám, že se vám tahle série i tenhle ten díl, prostě všechny díly, co jsem vydal, líbí. Sdílejte, ať máme 2000 odběratelů, budu nejvíc rád. Bude nějaký speciál za to. Lajkujte, komentujte, nejvíc pozitivně komentujte. A když se vám něco líbí, tak napište konstruktivní kritiku. No a my se uvidíme u 16. dílu ZD Farming Simulator. Takže jo, mějte se krásně a zdarec.